Já když jsem přemýšlel, jak někoho uvést, tak mě napadla jedna reklama, která určitě běží podle dálnic na billboardech. Znáte reklamu Hornbachu? Omlouváme se, ale ne za 120 000 výrobků. Omlouváme se, ale ne za parkem. Děkuju. Takže ahoj. To mám motivace známých tváří, jedný pár neznámých. Rád bych vám řekl něco o tom, jak jsem byl nadšený do toho přepsat něco od nuly, konečně přepsat něco od nuly, tak jak se to má správně dělat. A proč to vlastně nevyšlo a pravděpodobně, jak se píše různě na internetu, tak to většinou nevychází nikdy. Takže měl jsem jako hodně zajímavou myšlenku, že je to napsaný od jednoho kolegy za jeden víkend. Je to fakt strašný špagety kód, rovnou přístup do databáze a všechny zdrojáky připravený možná na nějakou budoucí lokalizaci, ale v jednom JSONu při každém změně jednoho písmenka je potřeba otáčet server, co odhlašuje uživatele. A vy jako uživatelé jste to asi úplně nevnímali, ale já jako developer jsem tam viděl spoustu nedostatků, který mi přišlo lepší přepsat rovnou od nuly a rovnou celý správně a vědět jak to je. Ukážu vám, jak to nakonec dopadlo v rámci přípravy této přednášky a takového sebezpytování. Jsem si i nastudoval dost věcí, některý už z roku 2000, který jasně říkají, že to nemám dělat. A některý novější z roku 2014, který říkají, když už to je teda fakt potřeba, tak jak to dělat. Takže bych vás rád těmahle pro mě novýma poznatkama provedl. Jak už jsem říkal před chvilinkou, chtěl jsem tam použít ty nejlepší, nejnovější technologie, o kterých vím, že jsou super a přece nepojedu v něčem starým. Chtěl jsem znát každý řádek, když potom řeším nějakou bugu, rovnou tam jít do toho a nemuset si to pouštět v debugru a strkat tam breakpointy. A teď to jsou přece jenom jednoduchý webovky, tam lidi se přihlásí, vyplní jeden formulář a jako je to hotovo. No, ale měl jsem trošku velký oči a trochu se mi to vrátilo. Kromě grafika jsem byl vlastně jediný programátor, který na tom dělal. A v závěru jsem musel použít skrmové techniky, jak to aspoň nějak stihnout a ustát. Takže nestihnul se včas funkcionalita, musel jsem do ní řezat a vyskytovaly se nějaké problémy s přihlašováním, které jste možná zaznamenali, nezaznamenali. Ale je to dobrý základ na příští rok, kdy už to fakt pofrčí. Říkal jsem si, je to kousek práce. Loni jsem tam přidal jako pár jako hustých feature na 62 komitů. Nevím, jestli jsem dělal moc velký komity, ale letos jsem jich měl 167 a prostě nedalo se to pořádně stíhat. Grafik nám pomáhá a nakonec, protože máme jiné aktivity než jenom barkem. A teď jsme měli i externistů, který nám do toho pomáhal. Ano, prosím. Je to open source, můžeme se někdo podívat. Jelikož je tam za hardcoděný docela dost klíčů a různých dalších věcí, tak momentálně ne, ale plánu to z toho vypárat, z toho gitu a hodit to někam ven, abyste i vy mohli přispět svým kouskem do toho barkempovýho díla, protože vás to tady baví a chodíte sem každý rok. Jenom dodám, že jsem před dvěma roky vydal plzeňského barkempu na GitHub. Já slyšel jsem, že to taky stále přepisovat. To mě zajímá. Ale přišel tam jeden pull request, takže ono bacha na ty naděje, jo? Já to nemám nějaký přehnaný naděje, ale pak nemusím lidem na Bitbucket dávat přístupy, když je už někdo konečně upěcá, že by nám s tím pomohli. Nevím, jestli znáte Joela z Polskýho. Je to docela velký frajer, který stál za Mozillou a
s takovou overflow, možná jste slyšeli, a trochu tomu rozumí, jako, kde jsou ty chyby a nějaké jejich příčiny. Samozřejmě je těžší číst kód, než ho napsat, že jo. To mám rychleji napsaný, než bych to hledal. Klasika. Uvádí nějaký typický důvody, proč to lidi chtějí přepisovat. Program začnu tadyhle od ošklivýho kódu, ten se dá vždycky zrefaktorovat. Programátoři si myslí, že je v tom bordelu, že to je neefektivní, ale opravdu jenom 1% je pravděpodobně neefektivní a to se dá zrefaktorovat. A architektonické problémy většinou se to dá taky vyřešit. A pamatujte, že když nemáte fakt dobrý důvod, tak je jenom malá šance, že neuděláte stejný chyby jako mimo. Existovaly dobrý důvody, proč by stálo za toto přepisovat. Prostě to nestačí k požadavkům, který vám přišly. Nebo vůbec nejde spustit, takže jako co s tím jiného, než to pracně opravovat, když nemůžete pustit žádný testy, aspoň na nějaké části. Vůbec nikdo nerozumí tomu, jak to funguje. Něco se dramaticky změnilo, přecházíte na jiný operační systém, jazyk, cokoliv. A nebo je to úplně všílený stav. Nevyšlo se to na jeden slide, takže těch důvodů, proč to přepsat, je jako fakt víc, ale je potřeba si fakt ověřit, že se týkají zrovna vás a že to neděláte zbytečně. Ten první případ to je, proč jsem to vlastně dělal já, takže jsem měl dobrý důvod, protože jsem si to chtěl s tím pohrát a vyzkoušet si, že na to mám. Mám na to, ale zapomněl jsem vynásobit časový odhad konstantou, což už se takhle vývoji často stává. Pokud už vám nefungují, nemůžete pokračovat ve starém kódu kvůli licencím, je to moc komplexní na ten bývalý jazyk. A poslední dobrý důvod, budete moc dlouho zodpovědní za ten kód a nejste ochotní to přijmout. Omlouvám, ano, prosím. Co výkonnostní důvody? Myslím, že to hodně pomalé, třeba nová technologie, tak dále, to mohli výrazně několikrát se vyzrychlit. Znáte Slack? Zvládá velký příval uživatelů. Na čem běží servery? Na PHP. Je to jenom okešování. Dá se to řešit, i ten výkonnostní problém se dá řešit, ale většinou je to opravdu to 1%. Který se dá vyřešit nějaké kešování. Není nutný kvůli tomu přicházet se vším na něco jiného. Najít ten bottleneck, vyřešit ho izolovaně a nepřepisovat celou codebase, protože z fixní bugy se vymažou a přijdou znovu. Jeden příklad, který jsem uváděl už přímo v anotací k přednášce, byla Mozilla. Teda Mozilla, pardon, Netscape. Možná jste to zaznamenali, nezaznamenali. První browser, s kterým to všechno začalo, byl Netscape. Měl ohromný market share a ten Internet Explorer nemusel přijít. Ten web mohl být o desítky let dál. Já nevím, jestli jste někdy psali CSS nebo JavaScript do Internet Exploreru. Ten tady vůbec nemusel být, protože když byl Internet Explorer 4, tak ještě byl jako tadyhle někde nainstalovaný na Windowsech, ale nepoužívali ho. Ale pak začali přepisovat, trvalo jim to 4 roky. A Internet Explorer 5 a 6 je převácoval. Kvůli tomu se celý web zpomalil o 20 let. Jenom kvůli tomu, že z Netscape si mysleli, že něco zvládnou. A ten Internet Explorer díky Windowsům to mohl dávat zadarmo k Windowsům.
takže oni už pak ani tím svým business plánem je nemohli převálcovat a celý to skončilo někde tady. Jenom proto, že tady, když měli krásných 70%, tak machrovali na Internet Explorer a rozhodli se, že to přepíšou od nuly a líp. V roce 2012 přišel Daniel Brolut s výbornou metodou, se kterou se dá něco přepisovat. Není to přepisování od nuly, ale je to průserovního projektu iterativně na správných místech. Takže pokud máte opravdu problémový projekt a někdo vás nutí nebo vám vysvětluje, že je potřeba to přepsat od nuly, zkuste projít Mikado metodu, abyste si nejdřív nakreslili graf těch problémových oblastí. A funguje to tak, že v jednom cyklu něco rozbijete, třeba API, přístup k databázi, něco, pustíte zbytek a počkáte si, kdy vám vylítají erory. Počítá se trošku s otestovaným kódem. Dobrý, zakreslíte si, kdy byly erory, revertnete to zpátky a opakujete znova a zjistíte, kde se dotýkají který tyčinky, kterých tyčinek to vykází. A tam můžete začít opravovat. Ale když budete pracovat jenom na zelené tyčince, tak můžete pustit testy nad celým tím zbytkem té hromady a máte zelené testy a postupně se přesouváte se zelenýma testama s funkčním kódem dál a dál k přepsanému kódu. Ale celý najednou radši ne. Podle jiného zdroje jsou tady nějaký velmi známý omluvy k tomu, proč přepisovat kód. Jsou trošku jiný než od Joela, ale přesto úplně stejný. Kód stojí za huby, kde teď už jsme mnohem chytřejší. Joel říká, jako, že uděláme ty samé chyby, takže tady to dost koresponduje. Vybrali jsme špatnou platformu language, to tady odpovídám na tohle. Ne, ten bottleneck se dá pravděpodobně vyřešit jinak. A proč se vám to vrátí? Zabere to mnohem díl, než jste čekali. Mezitím se požadavky změní a ta konkurence vám ujede, jako ujel internet Netscape. Existující zákazníci budou nasraní, protože se vůbec nebude investovat do ničeho. A jim zmrzne ten produkt pod rukama a to, nakolik se budou opravovat bugy, je jedna věc, ale nebudou tam přibývat nový feature. Na to už byste museli mít velký tým a velkou sílu, abyste to rozdělili. Tohle si nejsem jistý, jestli mě to slovo schrát s něčím jiným. Nemáte to vůbec pod kontrolou. Jediný, jak mít přepis pod kontrolou. Miro? Ne? Jo, děkuju. Takže shrnu to po projítí mnoha materiálů. V angličtině jsem vám to teď napsal v češtině, když nemá to háčky a čárky, ale to snad přežijete. Musíte zhodnotit, jaký množství funkcionality zahazujete vůči rozbitosti toho kódu samotného. Když už iterativně, tak buď to Mikado metodu, nebo najít nějakou třetí stranu, která to má hotový, funguje to, a vy se na to jenom naintegrujete. Myslet na maintenance, budete udržovat systém během přepisu, takže vás to bude stát dost sil a tato část bývá taky často podceňovaná. A zákazník musí vidět pořád nějaký nový feature, aby měl dojem, že ten produkt žije a ne začal shánět konkurenci. Co byste se měli zamyslet důkladně, už to není o rewriteu samotným, ale ten Joel, zakladatel Stack Overflow, nebo CEO dokonce, tak už v roce 2000 napsal nějakých 12 stepů,
který byste si měli projít a identifikovat, jestli jdete tím správným směrem. Nemusíme tady asi kompletně číst, ale je to o tom, jak testujete, o tom, jestli máte automatizovaný buildy a tak podobně. To ta mantra, která se pomílá doteď, ale on to na ten svůj blog napsal už v roce 2000. A zajímalo by mě, nakolik vaše firma nebo váš projekt, na kolik bodů splňuje těchto Joelovy 12 otázek. Takže co jsme projeli? Joelovy pravidla a ten jeho blog fakt stojí za to. Dobrý důvody, proč jo, proč ne. Jaký to může mít faktický důvody s těma brouserama. Mikado metoda jako snad nabídka řešení je tady 3 roky, tak třeba i časem někdo přijde s něčím ještě lepším. A proč to prostě nedělat? Ale zase tak úplně zlý to nebylo. A co se podařilo protlačit na těch 250 komitů? Takže s Jardou, naším grafikem, který v tom nemá prsty, ten všechno stíhal, tak jsme udělali Mobile First Design. Možná se z ní došlo, že na mobilu ještě nevypadá dokonale, jo? Protože jsme se pak v rámci toho Scrum Downu soustředili na desktop. Ale byl navržený Mobile First, takže máme to dobře připravený, aby to dobře fungovalo v budoucnu. Konečně funguje hlasování Ajaxem. Ty šílenosti, co se děli na pozadí při tom refreshování stránek minulý rok, pamatování sešně, kam jste měli odskrolováno a jak jste měli randomizovaný počet pořadí přednášek, to bylo šílené. Používám jediný templateovací systém, což asi nebylo úplně nutné, když ho mám radši. Ale hlavně nejsou všechny stringy schované v JSON, který se loaduje jenom při restartu serveru, takže po každý čárce, po změně písmenka nemusím otáčet server. V databázi používám Mongoose, jestli někdo znáte Mongo, tak je to krásná změna. Máte tam opravdový modely s getrama, setrama, pracuje se s tím mnohem líp. Jeden velký špagety kód jsem rozpadl na 12 dobře pojmenovaných souborů, takže i nějaký nováček má šanci se podle názvu Get Lectures nebo něco podobného vyznat v tom a nemusí to hledat na řádku 376. A boží věc, otáčení serveru neodhlásí uživatele. Což v té loňské verzi, kdy každá změna písmenka znamenala otočit server a odhlásit všechny uživatele, kteří tam byli zalogovaní, aby museli znovu vyplňovat e-mail. Nebylo úplně šťastný, ale asi vás to tolik nepálilo, nikdo si nestěžoval, ale už je to vyřešený, ten server jsem otočil milionkrát a vždycky jste přihlášený, takže je to špica, díky moc za pozornost a za doplňující otázky, o tom rewriteu si klidně ještě pak popovídám, možná bychom to mohli nějak vydělat. A jestli máte nějaké otázky, prosím se cíli. Vyčerpali. Jakou technologii tam teď aktuálně používá? Je tam Express na Node.js-u. MongoDB s tím Mongoosem a jedem na hostingu od Rocky. Což je vlastně jediný hosting, kromě Amazonu, na kterém se dá nějak rozumně pouštět Node.js v produkci, co aspoň vím. A to bylo od začátku tato technologie? První ročníky byly nějaký PHP, nevím. Před 2 rokama už to běželo na tom Node.js-u, co napsal kolega Standa Hacker za víkend. A proto to bylo takový špagety kód, ve kterým se mi neúplně dobře orientovalo, ale urval to. Grafika se vytvořila za půl dne, opak jen 2 dny na to, aby to celý nabušil. A z toho jsem vycházel, takže už 3. rok jedem na Node.js-u. Co je největší problém, no problémy takových těch, řekněme, špatných odhadů při různých rewritech na seniorání projektu a
jaký jako challenge jim tam dokází, jak se to takhle tak dopadá? Myslel jsem si, že jako sám programátor kvůli jedním webovkám si nemusím rozpadat tasky a plánovat si nějaký sprint v nějakým pořadí. Takže tam se stala asi taky jedna z tím, že jsem si fakt nevyspecifikoval a nerozpadnou tasky, který třeba potom, když už jsme věděli, že to v pytli by byly jednoduše delegovatelný na toho placeného externistu. Zatímco já jsem už všechno dělal ve volném čase, tak je to taky hodně motivující potom, mimochodem. Takže neudělal jsem si ten odhad a nevěděl jsem, jak u nás práci říkají narovnávání hokejky, jak moc pytli, jak moc málo tásků je hotovej vůči tomu release. Takže tohleto jsem podcenil a nekoukal jsem do toho starého kódu, což byla taky blbost, kterou když už to přepisujete od nuly, tak aspoň podvádějte a koukejte se přes rameno do toho sousedního kódu, protože některé věci tam byly vyřešené, jako odřádkovávání v těch přednáškách a nějaké další blbiny tam byly prostě odfixované a já, protože jsem radši pušil ten nový lepší kód, tak jsem se tam ani neinspiroval, ne že bych to musel mít někdo kontrolovat, nebo tam to jim brát, ale ani jsem se neinspiroval těma věcma, které tam jsou vyřešeny. Nevím, jestli má těžší sluníčko, Lukáš má nějakou otázku. Ano? Nemáš strach, že třeba za rok někdo přijde, když koupne svůj kód? To už nedovolíme. Budu to už já samotný, kdo se na ten kozor koukne, řekne si, že by to udělal jinak. Ale tento rok mě dost vyškolil a dost jsem si načetl o tom, že opravdu vám jako uživatelům té webovky je úplně jedno, co leží pod tím. Takže já se musím soustředit na to, aby tam šla nahrávat tvý profilovka. A já ji mám na poličce, jo. Já mám z loňskýho backlogu, tam mám připravený JavaScript, který to přes Canvas tam všechno minimalizuje, dořezává, ale nebyl často tam nakonec použít a radši se budu soustředit na tyhle ty plbinky, které uživatel uvidí a bude u toho šťastný a tyhle ty věci na serveru hod budu muset překousnout. Ještě nějaká otázka, kterou bych vám mohl zlepšit. Nějaký budoucí soukromý projekt a ušetřit nasranou manželku od toho, že vy zase ležíte, když už přijete z práce, tak hned tě otevřete nouku. Ale já fakt musím. Nemusíš. Oni na to čekaj. Takže... Jo, možná to bylo trošku zbytečný, ale lepší si to naučilo a dostal jsem tu codebase do stavu, kdy se jí nestydím někomu ukazovat. A ještě hledáme dobrovolníky na nové feature pro příští rok. Děkuju.